Oblíbených bednách jeho alkoholu. Tento plán na starost budeme roky. Já, Trumber, šlohneme jadernou hlavici. No udělal kravinu a do toho Francesco odprásko. Zabači ty vole. A kurva! Já to zahraju. A kurva! To tam bežil. To je debil, já to rodil na typu. To nevám, asi to neumím. Se. Akce! Nazdar same, včera to bylo chlu. Za půl hodiny se, že... Za půl hodiny asi se stavíme. Za půl hodiny se stavíme u tlustého Tonyho. Do prdele! Laka je tam kolo, ne? A do prdele.
Akce. Je to vše. Zabiju znova. Akce. Akce. Přípravička. Jsi na tom, tak musí být v akci, ne? Mhm. Jsou 2:43. Však máme čas. Ještě hodinu. Jo. No právě. Odpovídá tomu čas po škole, Barty, by se mohli vyhodit. Akce! Do toho, Paulio, kýplete všichni! Akce! Kurá, pokrý to!